Jsem zmrzlá jak sobolí hovno. Je první den nového roku. Všichni vyspávají opičky. A já jdu do práce. Jezdí to pěkně na pytel. Korně, kde se zala? Co se zala taková zima? Nic. Buďme pozitivní v novém roce. Šťastný nový rok. Bože, to je zima. Thank you.
Točím již cojuky. No,